Pane Bože, tady přistuj při mě. Zachrání mě ta Jolanda? Ano nebo ne? Já říkám, že ano, že když je někdo nemocnej, tak volá jedině, Pane Bože, vem mi ty hříchy, odpust mi. Já jsem udělal špatnou věc, odpustíš mi? Ale potom říká, ano, odpouštím. A vy taky musíte tomu druhému odpustit, protože chcete nebo nechcete, aby vaše duše byla očištěna. Já se ptám, a vy chcete moji odpověď, můžu vám dát jenom, když zavoláte. Pozor, i chlapi mají svoje dny, nejenom ženy, ale i chlapi chtějí být obětováni a milováni. A řeknu vám cigánské karty, protože 906, 70, 11, 11. A chcete si mě vyzkoušet cigánské karty? A chci, abyste viděli, jak jsem zkušená, protože opravdu moje přiznám se vám, že vy chcete. Dobrý večer. Vystávám ze studiu. Haló, slyšíme se? Dobrý den, prosila bych na vztah vyložit karty. Na vaši vztah? Ano. Dobře. Tady vidím, vy jste krásná duše, vaše vztahy. Vidím, že opravdu chcete být milovaná, protože pes je přítel člověka. Milá zlatá duše, vaše vztahy budou nadále vám dobře kvétat, ale vidím taky, že jste moc osamělá duše. Nebojte se otevřít svoje city a jedeme dál. Přišel jsem o práci, tlačí na mě banka, tlačí na mě sami exekutoři. Voláte o pomoc, nevzátejte a zavolejte na tady to číslo. Byla velká neschovina tady ten rok, všechno na mě tlačí. Nevoláte tamhle někde až do zahraničí. Tady jsme od toho, já vám splním 3 karty a jsem tady naposled. Pro vás tady nejsem naposled, protože já budu s váma po telefonu ve spojení a chci teďka, aby se vám ten svět trošku zlepšil, abyste cítili tu teplotu ve vašich silách, ve vašich žilách, jako moje jméno i je Jolanda. Já si myslím, že každý, kdo je sám, tak cítí temnotu. A ta temnota zabije člověka, protože opravdu samota tíží člověka. Že vy celý život už podle toho hlasu máte takovou smůlu, že celý život lepí se vám na prsty smůlu. Já vám žehnám, aby odstoupila od vás smůla. Vidíte to sami. Hodně jsou i mezi náma smutný chlapi, jako ten pán moc málo povídal. A opravdu vidím podle hlasu, že ty lidi hodně jsou do sebe uzavřeny a nechtějí komunikovat, protože chtějí být skrytý. A láska, štěstí nemůže promluvit, protože tady vidím opravdu ty slova prázdný, protože to jsou opravdu jenom tak do sebe uzavřený. Právě jsme na tyhleto číslo neustále. My chceme, aby jsem vám já pomohla. Tak, její Adam a Eva milovali se, taky vy se můžete navzájem, na leta nekoukejte. Čím starší, tím je dokonalejší. A tady tu linku 906 70 11 11. Neustále jsme tady dnes naposledy. A vyzkoušejte si mě, jestli ovládám tady tím, už jsem tady pomalu a znáte mě. Znáte mě i jinak. Po telefonu nespínkejte, protože je teprve krásná noc a vy to chcete tohleto propásnout. Vůbec by jsem nechtěla tohleto starý s tím žít takhle a dusit se. Chcete mít peníze, zdraví, vytočte tady to číslo, protože tohleto číslo na vás čeká. A už jste mě několikrát viděli a chci, abyste si mě tak zapamatovali jak nikoho, protože já jsem pro vás a vy mě chcete slyšet. Kdo chce a mnívá a je duchovně založen a uctíván, tak může k tomu přijít, protože tady ty karty, jak vidíte, všechno má tu spojitost. Nejsem nějaká médium, jsem obyčejná.
cigánka, romka. A tohle to nikdy nebylo ve vysílání, protože za tady toho režimu takové věci nebylo. Bylo to hodně zakázané, ale teďka je velká síla mezi nebem a zemí. Každý chce vědět horoskopy, někdo je dělá jiné věci, ale já vyčtu vám vaši budoucnost ze cigánských karet. Nebojte se, protože vy právě teď čekáte, až zavoláte. Váš manžel hraje automaty? Nemusí to být, můžeme se na to podívat. Hodně vám věcí udělali špatnou budoucnost, vaše. Cítíte se špatně, protože je to ve vás. Čeká vás náhle nějaká operace? Jak mi to dopadne? Mám strach. Komu se mám svěřit? Banky tlačej a exekutoři nám taky hrozej. Vám na dveře a neustále soudy. Haló, haló, slyšíme se. Haló? Dobrý den, tady Marina. Já bych se chtěla zeptat na kamarádku Káču naší. Ona má jaksi problémy s muži a nemůže si najít pořádného partnera. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli to třeba už někdy přijde. Dobře, na Káču chcete se ptát. Vaše kamarádka. No, tak to je vidět, jaká jste kamarádka. Ale ona přijde ta doba, že někdo bude zase ten u dveří a dostane to srdce. Já se ptám, nečekejte a volejte, protože dnes tady jsem naposledy. Jsme tady naposledy, ale já pro vás nebudu naposledy. Protože já budu opět na telefonu a budu čekat i teď, i pozejtři a neustále budu vědět, že jste ty dobrý lidi, co chcete pomoct. Tak ještě jednou, teď jsme tady, pro koho budeme věštit dnes naposledy 906 70 11 11. Odpovím vám na cigánský karty, všechno, co váček. Nejsem nějaký médium nebo nějaký, abyste věděla někdo, že jsem vystudovaná. Nejsem vystudovaná, protože na to jsem nikdy neměla. Moje maminka mi to tloukla do hlavy, jak to mám dělat. Pokud chcete si mě vyzkoušet, vyzkoušejte si mě, nečekejte a chci, abyste mě viděli, taková, jaká jsem, nejsem namyšlená. A kdo je namyšlený, ten si jenom hraje na dámu, na hraběnku. Ale já ne, já jsem čistá bytost. A jestli někdo chce, abych mu vykládala ty karty cigánsky, prosím, a uvidí, ať si mě vyzkouší, protože chci jet na tady tu linku vaši. Lidi, co jste v obyváku nebo na sedajce, nečekejte a volejte. Dobrý večer, vítám vás. Haló. Haló, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. No, prosím, já vás slyším. No, tak něco mi řekněte. Co vás zajímá, pane? Tak všeobecně. Všeobecně. Vidím, že vy to nebudete povídat. Podle hlasu už vám říkám, co slyším, váš hlas. Mě to napoví. Málo toho napovíte. Máte strach před něčím. Protože tady vaše děti nebo někdo okolo chcete, abyste byl slyšet nebo milován, ale tady vidím, hodně jste do sebe uzavřen a tady vidím, málo šťastný jste. Já vám přeju mnoho lásky a mnoho štěstí, proto vám přeju, mějte se hezky. A jedeme dál, opět je tady volná linka, neustále. Moje jméno je Jolanda, dobrý večer. Já doufám, že teďka toho budete využívat. Dobrý večer. Haló, dobrý večer. Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Mám jeden dotaz. Mohla by som vidieť karty, ktoré by pani Jolanda bude vykladať? Mám jeden dotaz.
No, určitě není problém, můžu vám odpovědět na co chcete. Já chci vidět karty. No, prosím, není problém. Tak, prosím. Tak haló, slyšíme se? Ano. Tak ten dotaz bych prosila. Ano. Doufám, že jste se neurazili, rozumíte? Ne, o to jsme tady, my se neurážíme. Vy jste mě asi zle pochopili. Takže můžem položit otázku. O to jsme tady, povídejte. Ďakujem pekne. Takže zdravie a rodinné vzťahy. Tak dobře, zdraví a rodinný stavy. Tak dobře, zamíchali jsme karty. Tady vidím vaše rodinné vztahy. Vidím tady, máte velice ve vaší rodině někdo, vám nevěří, nebo chcete dobře vašim dětem, ale v té rodině vidím velký, máte chaos, ale tady vidím nějaký vaše v rodině, někdo vám tady dělá hodně velice dusno, protože ty vztahy vaši v rodině neustále něco řešíte a tady vidím velká nedůvěra. Co se týče ve vašich vztahách, mějte především vy, abyste byla ve vašem zájmu i to zdraví. Vidím, že dlouhodobě máte problémy se zdravíčkem a proto já chci, abyste byla tady mnoho let a proto vám žehnám, abyste byla tady s vašima dětma a ty vztahy. Ať uděláte, jak to uděláte, musí mít hladnou hlavu a rozumem a ne, aby šli proti vám nebo proti rodině. To už je špatný. Já vám žehnám ještě jednou a mějte se hezky. A opět jedeme dál na tyhle tu linku 906 70 11 11. Jak vidíte, i rodiny stají, jsou mezi náma. Opět jsme tady, dobrý večer. Jo, tady, může to hlásit se každý křestním jménem, tady Karel, na telefonu 260. Jedna, 260, 262, já nevím, jak to říkat, ale chtěl bych rád, jestli byste mi taky něco řekli, co mě asi čeká, jak to je, já jsem to ještě nikdy neskoušel. Dobře, pane Karle, co vás čeká do tady ty budoucnosti, vy jste to nikdy neskoušel. Já vám proto žehnám, protože teď... Jak jste to nikdy neskoušel, proto vám žehnám, abyste byl zdravý, protože tady vidím, vaše duše byla moc krásná, čistá, romantická a tady byste měl hodně peněz, ale budete je mít, protože tady vidím Boží oko, na vás hodně dohlídne a ten váš osud, vidím tady, že vy to stáří si dopřáváte. Vy jste mnoho prožil, proto vám žehnám i já a všechny ve svatý. Mějte se hezky a volám zase dalšího, protože tenhle člověk, co zavolal a přesvědčil se, že to může být skutečnost a skutečnost je osud. Opět jsme tady, moje jméno je...